potopení Titaniku bylo jednou z největších tragédií 20. století. Titanic se potápěl, vypouštěl světlice 300 metrů do vzduchu, vysílal morzeovku. V oblasti byly i jiné lodě. Mount Temple byl jednou z nich. Mohla by být tato tragédie také místem zločinu? Svědci, posádka i přeživší vypověděli, že na obzoru viděli loď, která měla připlout na pomoc, ale nepřiplula. Jak mohla nějaká loď opustit v nouzi jinou? Titanic, nový podezřelý. V pondělí ve 21.55 na CS Mystery.